Olomouci byla otevřena první aplikační laboratoř propojující vědce se šlechtiteli. Čeští šlechtitelé budou moci využívat nejnovější výsledky výzkumu molekulární genetiky a genomiky, nejmodernější laboratorní postupy a špičkové přístroje. Ta aplikační laboratoř by měla být jakousi platformou, která vlastně vytvoří prostředí pro ještě těsnější spolupráci se šlechtiteli. Čili nebudou to už jenom semináře, školení, odborné kurzy a podobně, ale chceme přímo se podílet na řešení společných projektů, chceme konzultovat jejich šlechtitelský program a podívat se, jestli některé naše metody mohou pomoci. Konkrétně nám to pomůže v identifikaci nových genů, například rezistence k chorobám, poněvadž evoluce nespí a patogeni se vyvíjejí spolu s jejich obětí a hostitelmi rostlinami. A geny rezistence, které dnes už třeba nejsou účinné, tak pomocí těchto molekulárních technik je budeme schopni velmi efektivně začlenit do nových genotypů. Aplikační laboratoř bude provozovat Centrum strukturní a funkční genomiky rostlin Ústavu experimentální botaniky, které je zároveň světově uznávaným pracovištěm zaměřeným na výzkum dědičné informace rostlin. Dialog mezi vědci a šlechtiteli v našem případě byl už v minulých letech. Nicméně tato otevření této aplikační laboratoře by mělo tento dialog usnadnit. Mělo by znamenat faktické navázání spolupráce, reálné spolupráce mezi námi a těmi šlechtiteli. Já z dosavadního průběhu toho semináře, kterým jsme začínali to spuštění aplikační laboratoře, jsem nadšen, protože šlechtitelé velice fundovaně reagovali na první přednášku a z toho je vidět, že ti šlechtitelé přijeli připraveni. Oni jsou fakticky fundovaní partneři a jsem absolutně přesvědčen o tom, že během roku či dvou bude existovat množství jednotlivých spoluprací s jednotlivými šlechtitelskými podniky v České republice a naším ústavem.